Od Úsvitu civilizace se lidé báli tvorů s kamennou kůží a očima jako ze zlata. Bytostí, které přežily to, co zahubilo i dinosaury. Strojů, které po miliony let zdokonalovaly své lovecké umění. V egyptských hieroglyfech je nazývali bohy, v majských chrámech je přinášeli jako oběti. Středověké rukopisy je zobrazovaly jako draky polikající rytíře i s koňmi. Když první průzkumníci popsali obří krokodýly v deštných pralesech a ústích řek, málo kdo jim věřil. Jak mohli tušit, že tito predátoři dokáží přečkat bez jídla celé měsíce, že dokáží spolupracovat při lovu, nebo že mohou žít více než 100 let? Ještě méně si však uvědomovali, že současní krokodýly jsou jen stínem svých prehistorických předků. Tvorů tak gigantických, že by dnešního krokodýla spolkli jako pouhou svačinu. Dnes se společně podíváme na 10 největších krokodýlů všech dob, bytostí, které vládly vodám tohoto světa mnohem déle než lidstvo samo. Tvorů, kteří jsou ultimátními přeživšími v nekonečném příběhu evoluce. První na našem seznamu je krokodýl americký. Tento obr mezi krokodýly dorůstá až 7 metrů délky a vážit může přes 1280 kg. Výjimečná velikost ho v některých oblastech staví na úroveň legendárního mořského krokodýla, ačkoliv takto gigantické exempláře jsou dnes vzácné. S výrazně úzkým a protáhlým čenichem vládne obrovskému území od jižní Floridy přes Karibik až k severním břehům Jižní Ameriky. Je to pravý cestovatel mezi kontinenty, který jako jeden z mála svých příbuzných dokáže dlouhodobě přežívat v mořské vodě díky speciálním solným žlázám pod jazykem. Extrémně přizpůsobivý predátor obývá mangrovové bažiny, brakické laguny i hypersaliní jezera, kde by jiné druhy nepřežily. V některých oblastech Dominikánské republiky žije dokonce ve vodách slanějších než oceán samotný. Navzdory své velikosti je překvapivě méně agresivní než jeho afričtí příbuzní. Útoky na lidi jsou vzácné, ale když se cítí ohrožen, dokáže ve vodě dosáhnout rychlosti až 32 km v hodině. V 50. a 60. letech minulého století byl téměř vyhuben lovem pro kůži. Současná populace čítá pouhých 5000 dospělých jedinců. Dnes ho nejvíce ohrožuje ničení přirozeného prostředí, zástavba pobřeží a změny klimatu. Zajímavostí je, že na Floridě sdílí svůj domov s americkým aligátorem, se kterým ho lidé často zaměňují. Na rozdíl od aligátora s jeho širokým a tupým čenichem má však krokodýl americký úsměv, při kterém jsou vidět i dolní zuby, když má zavřenou tlamu. Druhý největší žijící krokodýl na světě, krokodýl nilský, dosahuje ohromujících 6,5 metru délky a váhy přes 1090 kg. Tento africký predátor vládne řekám, jezerům a bažinám napříč subsaharskou Afrikou. Nilský krokodýl je dokonalým strojem s čelistmi, jejichž stisk je prakticky nemožné rozevřít. Jeho zuby nejsou určeny ke žvíkání, ale k uchvácení a stažení kořisti pod vodu. Tam se svou potenciální večeří provádí brutální rotace, rychle se točí kolem vlastní osy a trhá ji na kusy. Co dělá tohoto obra tak fascinujícím, je jeho trpělivost. Dokáže čekat v dokonalé nehybnosti hodiny, dny, někdy i týdny, než bleskově zaútočí. Díky čtyřkomorovému srdci, neobvyklému mezi plazy, může zůstat pod vodou až 2 hodiny. Překvapivě jsou tito predátoři také oddanými rodiči. Samice pečlivě hlídá hnízdo s až 100 vejci a po vylíhnutí nosí mláďata v tlamě k vodě. Následně je chrání před predátory až 2 roky. Ačkoliv byl v minulém století téměř vyhuben kvůli lovu pro kůži, dnes jeho populace v mnoha oblastech opět roste. Přesto zůstává jedním z nejnebezpečnějších zvířat Afriky. Ročně způsobuje stovky útoků na lidi, často s nevratnými následky. V povodí jihoamerické řeky Orinoco přežívá jeden z nejohroženějších obrů planety, krokodýl orinocký. Tento impozantní predátor dorůstá až 7 metrů délky a hmotnosti 1100 kg, což z něj činí jednoho z největších krokodýlů světa. Snadno rozpoznatelný díky své nápadně úzké a protáhlé hlavě, připomínající gaviála, má zbarvení připomínající motýlí křídla, šedý hřbet pokrytý nepravidelnými černými skvrnami. Vzácně se vyskytují i téměř černí jedinci, kteří působí jako stíny v temných vodách. Tento endemit Kolumbie a Venezuely stojí na pokraji vyhynutí. V divočině přežívá pouhých 250 až 1500 jedinců, z nichž jen asi 50 je dospělých samců schopných rozmnožování. Toho řadí mezi nejohroženější plazy planety. Masivní vybíjení pro kůži v 19. a 20. století téměř vedlo k jeho vymizení.
byly odžity 10 000 exemplářů, včetně 7-metrových obrů, kteří již dnes v přírodě neexistují. Současní největší samci dosahují pouhých 5,5 metru. Překvapivě jsou tito predátoři aktivní převážně během dne. V období rozmnožování si teritoriální samci hájí až 2 kilometry dlouhé úseky řeky a samice pečlivě chrání svá mláďata po dobu až 3 let. Záchranné programy zahrnují odchov v zajetí a následné vypouštění do přírody. V roce 2014 bylo v rámci kolumbijského programu Projekto Vida Silvestre navráceno do divočiny několik desítek jedinců. Na vrcholu potravního řetězce stojí absolutní monarcha mezi plazy, krokodýl mořský. Tento obrovitý predátor dorůstá průměrně 7 metrů délky a váhy až 2000 kg, což z něj činí největšího žijícího plaza planety. Na rozdíl od svých příbuzných zvládá bez problémů život v mořské vodě. Díky speciálním solným žlázám dokáže překonávat stovky kilometrů oceánem, což mu umožnilo kolonizovat obrovské území od východní Indie přes jihovýchodní Asii až po severní Austrálii a Tichomořské ostrovy. Tento hypermasožravý vrcholový predátor disponuje jedním z nejsilnějších stisků čelistí ze všech žijících tvorů, až 16 000 newtonů. Takto obrovská síla mu umožňuje bez problémů drtit želví krunýře či kosti buvolů. Nejslavnějším doloženým exemplářem byl Lolong, odchycený na Filipínách v roce 2011. Se svými 6 metry 17 cm a hmotností 1075 kg je oficiálně uznáván Guinnessovou knihou rekordů jako největší krokodýl držený v zajetí. Navždy odešel v roce 2013, pravděpodobně ve věku 50 let. Druhým nejznámějším obrem je australský Cassius, měřící 5 metrů 48 cm, kterému je přisuzován úctyhodný věk, kolem 120 let. I přes chybějící část tlamy a ocasu, které ztratil v bojích v divočině, je dnes považován za největšího žijícího krokodýla v zajetí. Historické záznamy hovoří o ještě větších exemplářích, včetně legendárního kryse přezdívaného Král Savan s udávanou délkou až 8,5 metru. Tyto údaje však nikdy nebyly vědecky potvrzeny. V Austrálii, kde po zákazu lovu v 70. letech jejich populace úspěšně roste, jim místní neřeknou jinak než Salties. Jsou zde považováni za národní poklad, ale zároveň za extrémně nebezpečné predátory zodpovědné za desítky útoků na lidi ročně. S dalším exemplářem se již dostáváme k vyhynulým fosílím, které brázdily naši zemi před miliony let. Před 10 miliony let v období miocénu se v mocných řekách dnešní Venezuely pohyboval jeden z největších sladkovodních krokodýlů všech dob – Gryposuchus croizati. Tento prehistorický obr dosahoval ohromujících 10 metrů délky a vážil kolem 3850 kg. Nejnápadnějším znakem tohoto predátora byla extrémně dlouhá a úzká čelist, připomínající kleště, podobná současnému gaviálovi indickému. Tato specializovaná tlama byla doslova nabitá ostrými zuby, což byl dokonalý nástroj pro lov ryb, které byly hlavní složkou jeho potravy. Na rozdíl od mnoha svých příbuzných, kteří preferovali pobřežní oblasti a ústí řek, Gryposuchus se plně adaptoval na život ve sladkovodních řekách. Dominoval v rozsáhlých říčních systémech, které byly předchůdci dnešní Amazonky. Fascinujícím evolučním přizpůsobením byly jeho teleskopické oči, umístěné vysoko na hlavě. Tato adaptace mu umožňovala zůstat téměř zcela ponořený, s očima těsně nad hladinou, a přitom pozorovat okolí. Pojmenován byl po významném biologovi Leonu Croizatovi, přičemž tento druh patří mezi největší gavialoidní krokodýly, kteří kdy chodili po zemi. Moderní výzkumy naznačují, že Gryposuchus představuje důležitý evoluční stupeň směrem k dnešním gaviálům. Z dávných řek indického subkontinentu se ke dnu nořila gigantická stvoření, jejichž rozměry z nich činí kandidáty na titul největšího krokodýla všech dob. Ramphosuchus, jehož jméno doslova znamená zobákový krokodýl, vládl vodám dnešní Indie a Pákistánu před 2 až 5 miliony let, v období miocénu až pliocénu. Tento monstrózní predátor dosahoval délky až 11 metrů a vážil odhadem 6 000 kg. Jeho nejnápadnějším znakem byl extrémně dlouhý a úzký čenich, který fungoval jako harpuna při lovu ryb. Původní odhady velikosti byly ještě dramatičtější, 15 až 18 metrů a hmotnost až 20 tun, ale moderní vědecké revize tyto hodnoty snížily na realističtější, přesto ohromující rozměry. Fosilie Ramphosucha
byly poprvé objeveny již v roce 1840, ale dodnes zůstávají převážně fragmentární. Většina nálezů pochází z oblasti Sivalik Hills, kde bylo nalezeno především velké množství úlomků lebky, čelistí a zubů. Ačkoliv byl primárně rybožravý, díky své monumentální velikosti byl schopen ulovit prakticky jakéhokoliv živočicha, který se neopatrně přiblížil k vodě. Byl absolutním vrcholovým predátorem svého ekosystému, nikdo jiný si na něj netroufl. Dlouho byl považován za největšího krokodýla historie, ale novější výzkumy naznačují, že tento titul možná patří jiným druhům. V miocénních bažinách a řekách Jižní Ameriky žil před 5 až 23 miliony let jeden z nejpodivnějších krokodýlů, Moura suchus, přezdívaný kachní krokodýl. Tento gigant dorůstal délky až 12 metrů a vážil kolem 7000 kilogramů, což z něj činí jednoho z největších krokodýlů historie. Na rozdíl od většiny krokodýlů, kteří jsou vrcholovými predátory, Moura suchus zvolil zcela jinou potravní strategii. Jeho nejnápadnějším znakem byla extrémně široká a plochá tlama, připomínající kachní zobák. Evolučně unikátní adaptace mezi krokodýly. Tato neobvyklá čelist nebyla určena k uchvácení velké kořisti, ale k filtrování potravy. Tento podivuhodný tvor tedy fungoval jako prehistorický vysavač vodních ekosystémů. Širokými čelistmi nabíral velké množství vody a bahna, z něhož filtroval drobné ryby, korýše, měkýše a další malé živočichy, podobně jako dnes krmící se plameňáci nebo žraloci velrybí. Navzdory své ohromující velikosti tedy nebyl nebezpečným predátorem, ale spíše poklidným filtrovačem. Fosilie tohoto podivuhodného tvora byly nalezeny především ve Venezuele, Brazílii a dalších částech severní Jižní Ameriky. Jeho nejbližšími příbuznými jsou dnešní kajmani, ačkoliv žádný z nich se ani vzdáleně nepodobá svému bizarnímu předkovi. Pozoruhodný je i fakt, že Moura suchus sdílel své životní prostředí s dalšími obřími krokodýly, například s Purusaurem. V době, kdy dinosauři vládli souši před 82 až 73 miliony let, se v mělkých vodách Severní Ameriky skrýval ještě děsivější predátor, Deinosuchus neboli hrozivý krokodýl. Tento masivní plas dorůstal délky 10 až 12 metrů a vážil ohromujících 2,5 až 8,5 tuny. S lebkou dlouhou až 2 metry a zuby velikosti banánu byl Deinosuchus jedním z mála tvorů své doby, který si troufal lovit i velké dinosaury. Paleontologové objevili dinosauří kosti se zřetelnými otisky zubů tohoto obra, což potvrzuje, že dokázal strhnout do vody a ukončit obří hadrosaury a dokonce i dravé teropody. Jeho čelisti vyvinuli sílu stisku až 102 800 newtonů, to je více než u Tyrannosaurus rexe a až 6x více než u dnešního krokodýla mořského. Takto extrémní síla mu umožňovala drtit i tvrdé krunýře mořských želv a kosti dinosaurů jako skořápky ořechů. Deinosuchus žil na obou stranách prehistorického vnitrozemského moře, které tehdy rozdělovalo Severní Ameriku. Jeho fosilie byly nalezeny ve 12 státech USA a severním Mexiku, přičemž největší exempláře pocházely z oblasti dnešního Texasu. Na rozdíl od mnoha současných predátorů dokázal tento pravěký velikán úspěšně obývat jak sladkovodní, tak brakické prostředí. Tomu umožnilo obsadit širokou škálu ekologických nik od vnitrozemských řek až po pobřežní laguny. Zvláštností Deinosucha byl také jeho dlouhý život. Mohl se dožít až 50 let, přičemž rostl podobným tempem jako dnešní krokodýly, ale po mnohem delší dobu. Hluboce jamkované kostěné štíty na jeho hřbetě poskytovaly nejen ochranu, ale i oporu pro pohyb na souši, kde byl překvapivě mobilní. V některých ekosystémech svrchní křídy dokonce Deinosuchus nahradil velké teropodní dinosaury v roli vrcholového predátora. Byl to skutečný vládce vod a břehů dávné Ameriky. Před 112 miliony let, v období spodní křídy, vládl africkým řekám a mokřadům nespochybnitelný král krokodýlů, Sarcosuchus imperator, přezdívaný Superkrok. Tento kolosální predátor dosahoval ohromující délky 12 až 12,5 metru a vážil mezi 8 až neuvěřitelnými 17 600 kg. S lebkou dlouhou téměř 2 metry, vyzbrojenou více než 130 zuby, byl Sarcosuchus schopen lovit i středně velké dinosaury, které se odvážily přijít k vodě. Jeho čelisti byly zakončeny záhadnou kulovitou bulou, jejíž přesný účel zůstává předmětem vědeckých debat. Mohla sloužit jako rezonanční komora pro zesílení zvukových signálů nebo jako smyslový orgán.
Fosilie tohoto giganta byly objeveny v několika afrických zemích, především v Nigeru, kde paleontolog Paul Sereno v roce 2000 odkryl takřka kompletní kostru. Pro lepší představu o jeho velikosti byl dvakrát delší a až pětkrát těžší než největší současný krokodýl mořský. Jeho lebka byla tak obrovská, že by se do ní vešel dospělý člověk. Na rozdíl od dnešních krokodýlů Sarcosuchus pravděpodobně nebyl schopen provádět pověstný smrtící válec, techniku, kterou moderní krokodýly používají k trhání kořisti. To naznačuje, že musel používat jinou strategii. Možná spoléhal více na drtivou sílu stisku, která dosahovala až 80 000 newtonů. Analýza růstových linií v kostech odhalila, že Sarcosuchus rostl po většinu svého života a plné velikosti dosahoval až ve věku 50 až 60 let. Tento pomalý, ale vytrvalý růst mu umožnil dosáhnout rozměrů, které daleko přesahovaly velikost jeho současných příbuzných. V tropických řekách tehdejší Afriky sdílel své prostředí s obřími dinosaury, jako například Ouranosaurusem, stejně jako s prehistorickými rybami velikosti dnešních menších žraloků. Jako dominantní predátor svého ekosystému byl Sarcosuchus imperator skutečným vládcem vodní říše v době, kdy dinosauři vládli souši. V bujných močálech a řekách miocénní Jižní Ameriky před 8 až 13 miliony let vládl jeden z nejimpozantnějších predátorů, Purusaurus brazilensis. Tento kolosální kaiman dosahoval ohromující délky 12,5 metru a vážil mezi 8400 až 18500 kilogramy, což z něj činí pravděpodobně největšího krokodýla, který kdy existoval. S lebkou dlouhou téměř 1,5 metru a zuby velkými jako lidský palec byl Purusaurus dokonalým strojem na lovení. Jeho nejúžasnější vlastností byla síla stisku čelistí, odhadovaných 69 000 newtonů, což odpovídá tlaku 7 tun. Tato drtivá síla opět překonává i Tyrannosaura rexe. Jako vrcholový predátor svého ekosystému neměl Purusaurus prakticky žádné přirozené nepřátele. Jeho jídelníček zahrnoval vše, od obřích vodních hlodavců a lenochodů velikosti medvěda až po pravěké želvy s krunýři o průměru 2 metrů, které dokázal rozdrtit jako ořech. Denně musel spořádat až 60 kg masa, což odpovídá asi 22 tisícům kilogramů ročně. Pro udržení takového giganta byla nezbytná nesmírně bohatá biodiverzita tehdejších jihoamerických mokřadů. Fosilie tohoto obra byly nalezeny napříč kontinentem, od Brazílie přes Peru, Kolumbii, Venezuelu až po Panamu, což dokazuje jeho široké rozšíření v prehistorické Amazonii. Většina těchto oblastí byla tehdy součástí rozsáhlého systému mokřadů zvaného Pebas, který představoval ideální prostředí pro tohoto vodního obra. Zajímavostí je, že samotná lebka Purusaura byla delší než celkové tělo jeho dnešního příbuzného, kaimana černého. Pro lepší představu, kdyby se dnešní člověk setkal s tímto prehistorickým predátorem, jeho hlava by byla větší než kompletní dospělý aligátor americký. Zatímco dospělí jedinci byli prakticky nezranitelní, mladí purusauři se specializovali na menší kořist, jako byly pravěké kapibary, největší hlodavci své doby. Paleoekologové zjistili tuto skutečnost díky otiskům zubů na fosilích těchto menších savců. Ironií je, že právě enormní velikost, která činila purusaura dokonalým predátorem, nakonec přispěla k jeho vymření. Když se na konci miocénu klima Jižní Ameriky změnilo a rozlehlé mokřady ustoupily, nedokázal se tento specializovaný obr adaptovat na nové podmínky a navždy zmizel ze zemského povrchu. Krokodýly patří mezi nejúspěšnější predátory planety Země. Přežili více než 200 milionů let a byli svědky vzestupu i pádu dinosaurů. Jejich fascinující evoluce nám ukazuje neuvěřitelnou adaptabilitu a schopnost přežít v měnících se podmínkách. Co je činí tak úspěšnými? Dokonalá kombinace síly, trpělivosti a adaptability. Krokodýly dnes obývají ekosystémy od slaných moří po sladkovodní řeky, od tropických mokřadů po vyprahlé savany. Pokud vás video zaujalo, dejte mu palec nahoru a nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu pro další fascinující příběhy z říše zvířat. V komentářích nám napište, o jakém zvířeti byste se chtěli dozvědět příště. Děkuji za sledování a brzy na viděnou u dalšího videa.